Dobrý den, pokud scháníte výhodnou investici nebo malý byt k bydlení, ráda bych vám nabídla tuto nemovitost. Pojďte se mnou společně podívat. Zaujal vás tento byt? Pokud ano, neváhejte mě kontaktovat. Jmenuji se Renata Lexová, jsem z realitní kanceláře Pohoda a ráda vám byt ukáži. Těším se na viděnou s vámi.